Kdy ti došlo, že by se tím dalo nějakým způsobem neuživit, ale třeba jenom vydělávat? Ty začátky byly úplně jiný, víš co, ty firmy třeba nedělaly spolupráce žádný, no, taky trvalo rok, než jsme měli 1000 odběratelů. Mm-hmm. A to byl jako můj goal v té době, úplně já chci 1000 subů, ať můžeme být partneři, protože pak dostanu takový ten hezký banner, co je nahoře vrčátka, ale dřív měli jenom partneři, že jo, na YouTube. A to jako jediný jsem chtěl. Takže člověk do tomu spíš přistupoval jako k hobby, že jo, než aby jako nějaký... Tak já jsem v práci prostě, jsme prodávali ohňostroje v Liberci, tam nikdo nechodil do toho shopu celý rok, jako kdyby si chodil kupovat ohňostroje, že jo. Což samozřejmě byla naše chyba, že se to neprodává, že jo. A já jsem si tam na nočasu střihal videa, že jo, prostě. Pak to zjistil, jak mě vyhodili, jako že kvůli tomu, že si tam dělám biznis. A od té doby, prostě jak jsem dostal ten výhazov, tak se to rozjelo, no.